to u nás poprvé? To si nemyslím, ale upřímně, já už za těch 30 let úplně nepamatuju, jako kde všude jsme byli a nebyli, ale věřím tomu, že jsme tady už někdy byli, ale tak já bydlím kousek, že jo, já jsem v Davicích, tady to máte jako, co by kamerem dohodil, jako, jsem vlastně místní, ne? Jak vznikala skladba sobotního festivalku? Sešli jsme se v kasu a každý přinesl svoje nápady a tak vznikla sobotní skladba interpretů. Bylo to trošku boj, protože spoustu z umělců už mělo plno i pro další rok, ale myslím si, že se nám to povedlo velice krásně. A co se ty osobně těšíš nejvíc? Za mě je to katarzie. Ta je pro mě velkou inspirací a hodně se na ní těším. Je to taková alternativní hudba, ale hodně zajímavá. Co byl čin favorit večera? Tak mým favoritem jsou Čechomoře. To jsem si udělala radost, tak jako soukromně, a doufám, že to nebude jenom o mě, ale že potěším i většinu návštěvníků. Jaká atmosféra letošních Dnů Kralup? Tak zatím je to naprosto úžasný. Přeje nám počasí a návštěvníci, kteří přišli jak včera, tak dneska, tak jsou všichni neuvěřitelně pozitivní. Všichni si to užívají, takže za nás je prostě jenom velká jednička s hvězdičkou. Jo. Co byste nám řekl desce Lulu? Lulu je úplně nejlepší deska. Úplně nejlepší song, prostě to z toho zní. A proč? Konečně. No, protože prostě je to ikona, Lou Reed prostě a jak se kluci z Metallica tomu postavili a zaspívali to a zahrali si tam pěkně. Je to znát. Souláci by neměli mluvit někdy, no. Ještě to je jedna otázka. Jaký máte vztah třeba ke Slayer nebo Megadeth? Třeba tam kolega ještě. Jadem, Slayer! A Pantera, takový, to máme samozřejmě rádi. Jako Megadeth se mi líbilo před nedávnem, ale teď už se mi to vůbec nelíbí. Jako to bylo, jsem měl období třeba rok. Jsem měl rok, kdy jsem jako ten Megadeth docela, jako se mi to jako líbilo, ale teď, když třeba to pouštím si v autě, tak to zase vypínám, přepínám, protože nevím, jako přijde mi to už takový jako fádní, jako poslouchaný a... Vojta má rád všechno od Lou Reeda až po Megadeth. Jo. Jaký je váš názor na desku Saint Anger? Jo. Paradoxně je to naše deska, ze kterou která nás přivedla k Metallice. Ano, tady z rádiu jsme na ní vyrostli. Ale jinak ji nehrajem teda. Takže ji milujem. Opravdu Saint Anger, jo, je vaše srdcovka. No. Jo. Jako opravdu jo? Pak. Máme se co učit. Ano, stará garda se má co učit. Všechno.